Tak jo, tady je Hrotyho reakce na trailer, počkej. Kámo, můžeš se tam vrátit? The Runner Official Trailer Prime Video. S Gal Gadot. Tvojí oblíbenou herečkou. S největším omylem Hollywoodu. He said it, he said the thing. Rozesmívá, ale to, že to zatáčíš. To je 4:3, to je cinema. Ona je ve skutečnosti fakt běhač. A chodí běhat. Nesmí se tam rohu, ty kokoté. Why are we still here? Just to suffer? A fakt bude běhat po městě. I can feel my leg, To je jako my arm. Smrtonosná past 3, ale s Gal Gadot jako běžcem. The body I've lost. The comrades I've lost. Won't stop hurting. It's like they're all still there. You feel it too, don't you? I'm gonna make them give back our past. You've been running from your past. Už vím, co budu dělat 2. září. Takže, co říkáš? Je to dobrý? Naprosto fantastický. Nemůžu se dočkat.